autem, umyje mu přední sklo. Dámy a pánové, ženská ta vás klame vždycky, ale dobře ošetřená letecká technika nikdy. Jo a teplé. Salva na počest ládi, když se vrátil zpátky. Namávejte Láďovi, ten nás vidí teďko, trošičku nás vystrašil. Takový dojem, že to je maximálka, kterou tohle ten stroj dokáže jako vyvinout. Teď se to zase potvrdilo, Františku, ať si na sebe vezmu cokoliv, jakmile zvednu ruku, vykoukne vypřít. Musím ti říct, že ho máš pěkný. Máme Mercedes uložený v tom, že minimálně. Jinak tamhle vidíte dva chlapy, který...